Hezký večer. V následujícím videu budu odpovídat na otázku, kterou, když jsem si četla, tak přiznám, že mi místy běhal mráz po zádech. Protože tolik vypovídá o zkušenostech, které jsme jako společnost prošli s ohledem na naše vztahy a intimitu. A jdeme na tu otázku. Včera jsem měla možnost shlédnout vaše video, obracím se na vás s velkou úctou, pokorou a prosbou o pomoc. Žiju se svým mužem už 20 let. Vychováváme úžasnou dceru. Na všech základních věcech se shodneme, uznáváme stejné životní hodnoty, pomáháme ostatním. Máme však velký problém v oblasti intimity. Již několik let bojujeme s tím, že já intimitu nepotřebuji. Stačí mi pouhé obejmutí, abych cítila bezpečí. Pro mého muže je to samozřejmě málo. Sex pro mě nikdy nebyl důležitou součástí vztahu. Brala jsem to tak, že je to součást života a se svým mužem jsem se milovala, aby byl ve vztahu spokojený. Asi před více než rokem jsem to dopracovala, ale tak daleko, že jsem začala milování bytostně nenávidět. Rok se v tom plácám, neustále to s mužem řešíme, protože si uvědomuji, jak moc je to pro něj důležité a jak ho tím trápím. Čím víc to řešíme, tím víc jsem na dně sil a někdy zvažuji, jak dál. Neuměla jsem ten problém pojmenovat. V již zmíněném videu jste popsala, myslím, že naprosto přesně mou situaci. Nikdy jsem si to neuvědomila, že přesně tak tomu bylo a je. V dětství jsem od své maminky slyšela, že aby byl chlap spokojený, musí to žena vydržet. Moje babička na sklonku svého života šla do nemocnice umřít, její slova, protože už nechtěla ve svých 80 letech sexuálně žít se svým mužem. Aby toho všeho nebylo málo, byla jsem v dětství zneužita. Na počátku našeho vztahu jsem se na to snad i těšila, ale ne pro prožitek, ale pro spokojenost a štěstí mého partnera. Nyní jsem na tom tak, že když mě můj muž pohladí, políbí, cítím odpor, protože to zase může přijít. Proto když začne, chci to mít vždy co nejdřív za sebou. Mého muže miluji a vím, že on a moje dcera jsou mi vším. Udělala bych pro ně vše. Jak jsem psala, řešíme to už dlouho a já jsem vyčerpaná. Zkoušeli jsme o tom mluvit, ale neumím to a je mi to nepříjemné o tom hovořit. Protože u nás doma to bylo naprosté tabu. I přesto to řešíme stále. Protože věříme, že se to může někdy a někde zlomit. Již dříve jsem slyšela o mapování, protože si neumím představit, že bych toto měla někde podstoupit, zkoušela jsem sama. Nepovedlo se mi. Chci být šťastná pro svou rodinu, chci být šťastná pro sebe. Proto se na vás obracím o pomoc. Zjistila jsem, že bylo právě ukončeno online vysílání Láska je tvůj zdroj. Mohla bych požádat o zaslání videí z této akce, samozřejmě uhradím. Vím, že budete mít zase později, ale cítím, že potřebuji pomoc hned. Tak, na začátku je zmíněno nějaké video, já nevím, které konkrétně to je, ale obsahově tuším, o čem zhruba bylo. A pamatuju si, že jsem určitě už někdy mluvila o tom, jak občas neseme velkou, těžkou rodovou zátěž, co se týká našeho prožívání sexuality nebo vztahů k mužům obecně. A že přestože žijeme v takové době, o které bychom si mohli říkat, že jsme takový jako už pokročilí a sexuálně otevření a svobodní lidé, tak realita ukazuje, že ne pro každého to tak je. A často i pro nás, kdo si myslíme, že to je všechno v pohodě, tak nějakým způsobem na nás může doléhat i to dědictví těch předchozích pokolení a naší celé společnosti, kdy opravdu to, co tady jsem i četla, aby byl chlap spokojený, žena to musí vydržet. Jo? A s tímhle přístupem, když dcera vyrůstá, jaký se asi vytvoří vztah k mužům a jak bylo vidět v příběhu, tak i maminka pravděpodobně už něco zažila od svojí maminky, babičky, která radši od muže odešla umřít, než aby musela s ním sexuálně žít. A uf, to je taková tíha, taková obrovská rodová zátěž. No a do toho my máme na druhé straně sexualitu jako zdroj naší životní síly, jako zdroj naší kreativity, jako příležitost do větší hloubky otevřít svoje srdce a prožít
jak sebe sama, tak sdílení s tím druhým, jak prožít hlubší úroveň propojení a sjednocení. A k tomu, aby došlo, tak je potřeba, zejména v tom kontextu, který byl uveden, ve svém vlastním prožívání tu sexualitu a vůbec svoje tělo, protože to je s tím spojené, osvobodit od toho, od té rodové zátěže nebo společenské zátěže, jo? Protože to tam jede jak prokletí do dalších a dalších pokolení. A já vím, že ta práce nemusí být vždycky úplně příjemná a jednoduchá, ale ta zatelka zmínila, že má krásnou dceru. A já vím, já to zmiňuji schválně, protože vím, že řada z vás, kdo posloucháte, byste ještě pro sebe samotný něco tak jako si řekli, tak já to vydržím, já to takhle odžiju, ale chcete to udělat pro ty druhé. A často to jsou právě naše děti, které nám říkají, nebo my si říkáme, tyjo, tak když ne pro sebe, tak já to udělám pro to moje dítě nebo pro ty moje děti, protože já nechci, aby moje dcera ve svém životě musela řešit něco podobného jako já. Což v daném případě znamená tu otázku, jak proměním způsob prožívání svojí sexuality, jak se můžu na milování začít dívat jako na něco, co je krásné, čisté, povznášející, plné radosti, plné lásky, protože ta zátěž je velmi hluboká a velmi jako do hloubky, do kosti úplně jde. A takže my opravdu mluvíme o, já bych bez nadsázky řekla, o rodovém traumatu, co se týká vnímání sexuality. A tohle se dobře přepisuje právě v přímém prožitku těla, kdy já můžu zažít svoje tělo a svoji sexualitu způsobem, který je velmi čistý a velmi současně naplňující, láskyplný, povznášející. Takže to je to, kam bychom se chtěli dostat. A to je to, co má obrovskou moc přepsat tu zátěž toho, že to musíš vydržet pro ty chlapy, je to hrozný prostě, anebo jako babička, radši umřu, než bych měla sex s dědou, jo? Uf. A tak jako to není jednoduchý, tak to ale není nemožný. A jaký kroky by k tomu mohly vést? Jednak kurz Láska je tvůj zdroj je určitě dobrý nápad. Další termín budu otevírat v září 9.9. A co začíná brzy a co bych moc doporučila, je taky kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu. Ten začne 11.6. A takovým hlavním tématem je vztah k mužům. Takže já bych se nesnažila teďka ex post dohnat videa kurzu, který právě doběhl, ale vstoupit do kurzu, který začíná za necelé 2 týdny, 11.6. Láska je tvůj zdroj ve vztahu, kde je tématem i vztah k tátovi, vztah k partnerovi, vztah k ex-partnerům a dotýká se mužské a ženské polarity. A nepochybně pro tebe jako tazatelku tam bude nabíhat i to téma sexuality a bude se tam čistit spousta věcí s tím spojena. A láska je tvůj zdroj, na který jsi sama ptala, ti zase pomůže v tom, že tam je vztah k tělu a vztah ke svým vlastním pocitům, což je kapitola, která se ti otevírá skrz téma sexuality. Ale i v kurzu Láska je tvůj zdroj ve vztahu také řešíme svoje vlastní emoce zase ještě jiným způsobem a nepochybně z toho hodně vytěžíš. A řekněme, že to jsou takové ty v uvozovkách jemnější formy práce, kdy to nejde tolik o ten intimní dotek. S tím, že bych stejně si tam dala na tvém místě záměr, že dřív nebo později vstoupíš i do té přímé práce s tělem, i když úplně chápu, že tam teď máš velký, jako, já nevím, určitou třeba nelibost nebo obavu a to je dobrý respektovat. Ale otevřít se tomu, že tam jako dozraješ i právě pro tu práci s tělem, protože tam můžeš vytěžit největší transformace, největší průlomy ve svém vlastním prožívání. Jednak to může být skrz vaginální mapování, které si sama zmiňovala. Může to jít skrz celostní smyslnou masáž, kterou děláme v intimní formě, anebo jako neintimní takzvané umění doteku, kdy jsou to doteky na těle, které nezahrnují intimní oblast. A to by pro tebe mohla být taková vhodnější forma, jak vstoupit do kontaktu se svým tělem.
Já bych čekala, že ten dotek v určitém kontextu v tobě ale stejně dříve nebo později začne zvedat právě i to poselství, který si neseš od svojí maminky a od svojí babičky. Nicméně se to může skrz ten zážitek čistit. A ty můžeš tohle třeba pustit tím, že si to odpláčeš, a hlavně ti to může dát i zážitek toho, jak tvoje tělo je čisté a nevinné, kdy svoje tělo můžeš prožít v přirozenosti. Já v souvislosti s tím občas vyprávím příběh muže z Irska, který před mnoha lety byl v našem masážním studiu Arkaya. A on si dal 3x3 hodiny masáží, asi v rámci jednoho týdne, bylo to poměrně intenzivní. A pro něj to vlastně byla taková silná cesta léčení. On prošel velmi silnou katolickou výchovou, což v Irsku je docela běžné ještě dodnes, i co se týká těch dalších generací. A on opravdu hluboce věřil tomu, že jeho tělo je hříšné, že jeho touha je hříšná, opravdu měl tuhle jako doktrínu v sobě vepsanou a vlastně nenáviděl sám sebe za svoji touhu, za svůj chtíč, za svoje sexuální potřeby, protože si hrozně silně ukotvil, že to je něco špatného. Jo? Takže vlastně jeho vnitřní přesvědčení šlo proti němu samotnému. No a pro něj ta série těch masáží měla obrovskou hodnotu v tom, že on během té doby zažil, že ta síla je naprosto čistá, že síla jeho vlastní sexuality je velmi čistá, přirozená energie. On to prožil ve svém těle, on to pak vyprávěl těmito slovy, říkal, wow, to je přirozený, to je čistý a já to vím, já jsem to zažil. A takže v něm se najednou potkalo to, čemu on celý život věřil, myslel, on se tomu naučil věřit ve své hlavě a ta hlava dirigovala celý jeho život, tomu muži bylo něco mezi 50 a 60 lety. A on pak najednou měl zážitek ve svém těle, kdy prožil takovou, jako dalo by se říct, posvátnou energii, plnou lásky, otevřenosti, čistoty. A on říkal, aha, tak já vím, jak to je, protože tohle je moje pravda, tohle já jsem prožil, tohle cítím ve svém těle a na tom není nic špatného, nic špinavého, nic hříšného. A to je to, proč já říkám, že když najednou máme tu zkušenost v našem těle, tak už nám nikdo nic nenakuká. I když si máma říkala, fuj, ty chlapy prostě nadržený, musíš to vydržet, ale ve chvíli, kdy to tělo má jinou zkušenost, tak ona má mnohem větší moc, tahle fyzická zkušenost, než to, co nám někdo říkal. Jo? A to, jak rychle se k tomu dostaneme, je individuální cesta. Každopádně přes tu práci s tělem to může jít poměrně rychle. I když naprosto chápu, že tam můžou být i velký zábrany, velký rozpaky, a velmi silný pocit je nevole, protože se tím vlastně aktivuje to téma toho odporu a strachu a zkrátka ten mega silný balíček, který se skrz tu vědomou práci s tělem najednou dává do pohybu a všechno se to čistí a nemusí to být v těch fázích toho čištění úplně příjemný, protože tam přichází ta konfrontace s těma velmi silnýma emocema, který zůstávají tak nějak pod povrchem, dokud se mi daří se sexualitě vyhnout, jo? Takže nás to samozřejmě stojí spoustu energie, kličkování, bránění se, vyhýbání a je to v přímém rozporu s naší hlubokou touhou být v lásce, být jeden s druhým, být v propojení, protože ten vnitřní sebesabotážní mechanismus vlastně právě i té lásce a blízkosti ve výsledku brání. Tak to bych doporučila jako cestu s tělem, začít třeba tou jemnější variantou umění doteku, celostní smyslná masáž, mapování, otestovat si to krůček za krůčkem. Jo? Co se týká tohoto, máme ještě do zítra, 31.5. nám končí májová sleva na celostní smyslné masáže v Arkaya. A až do 31. je možné s touhle 20% slevou na masáž do Arkáje zajít, anebo i koupit dárkový poukaz, třeba právě pro sebe sama, který využijete pak někdy později. Ty poukazy platí 2 roky. Tak to je možná ještě taková inspirace na poslední chvíli k té práci s tělem. Co bych doporučila dál, je potom i v práci, jako v kontextu té vědomé práce s mužem, nevyhýbat se tomu tématu sexuality a intimity,
jinak to opravdu bude vytvářet jako velkou jako bolest a propast v tom vašem spolubytí. Samozřejmě ne za cenu, že bys to vydržela, jo? Což opravdu vytváří velký odpor a je to jako další taková část, kterou potom musíme léčit, když bychom s odporem na sílu zatnuli zuby a vydrželi to. Tak o tom vůbec nemluvím. Ale co bych moc doporučila, je prostudovat takzvané vědomé milování, což je i půlka programu Tajemství šťastného vztahu, na který teď taky máme ještě májovou akci, která končí 31.5., takže i tenhle kurz se lze koupit se slevou. A polovina toho programu patří právě vědomé sexualitě. A to je takový způsob intimity, něhy, milování, který docela zásadním způsobem, aspoň pro mnoha lidí, trochu jak kdyby rozbíjí a rozšiřuje porozumění sexualitě. Co to vlastně je ten sex a jak se to dělá. A já věřím, že skrz vědomí milování mnoho párů objevuje vlastně takovou určitou jako přirozenost a uvolněnost v oblasti intimity. To vědomé milování je opravdu o tom, jak tvořit intimitu jeden s druhým, jak se dostat do větší hloubky a současně do hlubšího naladění se sebou sama. A tak bych doporučila třeba v první fázi, i pokud je tam ten odpor k té sexualitě, tak si říct, tak nebudeme dělat sex, ale prostudujeme si ten program, jo? A třeba se s mužem na to budete dívat, anebo se na to budeš dívat sama, aby on hnedka něco nechtěl, jo? Ale uvidíš, že to je hodně takový jako jemný přístup, který vede do velké hloubky, kde nejde jenom o sexuální spojení, ale i o další formy blízkosti, intimity, kontaktu. A tobě to může i už jenom to, že se konfrontuješ s tím tématem sexuality, že mě o tom slyšíš vyprávět, pojmenovávat věci, o kterých se nemluví a mluvit o tom způsobem, který je takový docela netradiční a současně velmi jednoduchý, přirozený, lidský, tak už jenom ta konfrontace s tím, že někdo mluví o sexualitě otevřeným a současně nezvyklým způsobem, spouští do pohybu nějaké procesy. A ty jsi zmiňovala i, že vlastně nevíš, jak byste se s mužem bavili o té sexualitě spolu, jo? Já si tady vzpomněla na naše dneska už přátelé, který před mnoha lety s náma absolvovali o víkendu kurz intimních masáží. A ta žena mi pak říkala, tyjo, já si pamatuju, že velká věc, co se pro nás změnila s mým mužem po tom kurzu, bylo, že my jsme se poprvé začali spolu my dva bavit o sexu. Jo, oni spolu předtím sex měli, ale nikdy o něm nemluvili. A ten kurz, kromě toho, že se tam naučili spoustu doteků, masáží a podobně, pro ně měl tu funkci, že najednou dokázali mluvit o intimních záležitostech. Předtím vlastně nevěděli, jak by co řekli. A najednou skrz ten kurz oni slyšeli, aha, o tom se dá mluvit, tak a tak a tak. A i v tom to může být velmi léčivé. Jenom poslouchat, jak někdo mluví o sexualitě přirozeným způsobem, a ono ti to začne dávat takový větší rozhled, přirozenost, jednoduchost v tom, jak věci pojmenovat, co se týká sexuality, těla, vlastního prožívání. Pravděpodobně se bude i dít, že ti skrz ten program pojmenuju spoustu věcí, které v sobě vnímáš, ale které jsi neměla tak uchopené. A řekneš si, jo, to je ono, teď mi to zapadá, takhle já to mám a ono je to dobrý, ono je to normální, ono je to přirozený, já jsem správně. Jo? Tak i v tom to může mít velkou hodnotu. Tak to je vědomé milování a kurz Tajemství šťastného vztahu, kde se navíc dozvíš spoustu věcí o vztahových emocích, komunikaci, polaritě a další. A až do zítra, pondělního půlnoci, je tento program ještě se slevou. A taky bych ti doporučila kurz Znovu zrození sexuality, který je věnovaný hlavně sexualitě, ale právě i tím léčivým způsobem. Je jenom částečně orientovaný partnersky a částečně orientovaný na to, že sexualita je naše přirozenost, naše vlastní prožívání, takže je to i o vnímání svojí vlastní sexuality, svého těla, i léčení těch zranění, které jsme v kontextu sexuality často přibrali do svého života. Jsou tam jednak návody na praktická cvičení, která se týkají třeba práce s dechem, práce s vlastním tělem. Některá cvičení jsou párová,
Jsou tam i meditace zaměřené na léčení vlastní sexuality. A to si myslím, že by pro tebe mělo taky obrovskou hodnotu znovu zrození sexuality. Tak já myslím, že tipů máš víc než dost. Kdybys teď přemýšlela nad tím, do čeho se pustit, asi bych využila tu příležitost vstoupit do kurzu Láska je tvůj zdroj. Využila bych příležitost využít slevy na kurz Tajemství šťastného vztahu, když jste ve slevě. A měla bych v Merku i kurz znovu zrození sexuality, který je zase jiný. A řekla si, tak tohle si teď projdu a mezi tím dozraju k té fyzické práci s tělem. A skrz masáže, skrz mapování a skrz ten přímý prožitek ve svém těle. Moc ti děkuju za tvoji otázku, moc ti děkuju za tvoji otevřenost a upřímnost. A máš můj velký obdiv, jak ty i tvůj muž, jak se s tím tématem vypořádáváte tak citlivě, i když jste oba bezradní a oba se moc milujete a nepochybně pro oba dva to je hodně bolavé téma a moc na vás myslím a moc vám přeju, ať už teď v těchto dnech a v těchto týdnech začnete našlapovat tu cestu naplněné vzájemné intimity, jo? Kdy vlastně začnete i léčit ta traumata těch vašich rodů, možná i ten muž tam zase bude mít něco ze svýho balíčku, a kdy uděláte takový ten další posun ve smyslu hlubšího prožitku vzájemné lásky a blízkosti a intimity v její plnosti, živosti, čistotě i vášni, která k tomu patří, a s úplně novým pochopením a porozuměním, co to vlastně ta sexualita je, a abyste oba mohli prožít ty nádherné dimenze, které vám bude otvírat. Moc vám držím palce a všem, co se díváte, a budu moc ráda, když tohle video budete sdílet i mezi své přátele, pokud vám přijde inspirující. Další zdroje najdete na mém webu denisapalečková.cz. Mějte se moc hezky.